Hledáte pozemek blízko Prahy? V krásné lokalitě nedaleko Labe? Pak mám pro vás pěkný pozemek v Sedlčánkách. Pojďme si ho prohlédnout. Sedlčánky jsou 4 km od centra Čelákovic. Až k pozemku vede příjezdová cesta. Samozřejmě do Sedlčánek jezdí Pražská integrovaná a na vlak do Jiřiny to máte kousek. Na dálnici je to jen 10 km. Pozemek má rozlohu 1472 m² a je na rovině. V okolí pozemku je rodinná zástavba a jedná se o klidnou lokalitu. Jste rybáři, pejskaři, turisté nebo cyklisté? Rybáři se vyřádí u Labe. Pejskaři mají louky za Humny. Turisty a cyklisty potěší cyklostezka podél Labe. Školy, školky, lékaři, obchody a služby, prostě veškerá občanská vybavenost je v Čelákovic. Elektřina je přivedena na pozemek. Ostatní inženýrské sítě jsou u hranice pozemku. Jak jistě víte, pozemků je málo a nepřibývají. Sedlčánky jsou krásná, vzkvétající obec a jako taková si zaslouží vaši pozornost. Proto neváhejte a volejte mi hned a domluvíme se na prohlídce pozemku. Tak co říkáte? Je pro vás tohleto pravé? Tak zvedněte telefon, zavolejte mi hned a půjdeme se na to společně podívat.